Tak čau, vítam z Dragonov a dneska teda vám ukážu to tam leží pečovák. Peč tam! Jsem zpátky, tak teda... Ne. Tak jo, tak na chvíli ukončíme video, ale než ukončením videa před vám něco, že já budu natáčet s této postavičkou. Jasný. Protože tady to je dinosaurus, můj plišáček. Vždycky ten. Vždycky ten.